taky už vás někoho napadlo, co nového v kouzelné zahradě? Pamatujete si, jak jsme tam začali chodit v zimě, ze těch zimních večerů? Koukali jsme tam. Tak tady je kouzelná zahrada za plotem. Mozartově ulici 21. Na konci června. Co? Koukneme tam, jo? Vidíme, co tam je. No jo, tak růže, ty modrý kytky fialovo-modrý, který tam visely v celých hroznech, ty jsou pryč. Ale tady ta víla, jo, podívejte se tady na tu vílu, jo. Co tam sedí v zahradě před domem a v dlaních drží květy zřejmě. To je prostě bílá země. Ta děkuje sluníčku a zemi a deštíku a větírku za to, že to všechno krásně roste. Každou celou noc a každý celý den, ať je horko nebo zima, déšť nebo sníh, vedro, nebo ať jí prší do dlaní, vždycky tam sedí a raduje se, že ten celý roční cyklus, jaro, léto, podzim, zima. Ptáci, jak to toho krásně zpívají, slyšíte? Děti jdou někde na procházku tady. Tak jo, tak to nového jest v kouzelné zahradě. Tak zatím ahoj.